Vítám vás u dalšího videa světa cviků věnované partii hrudníků a jejímu rozvoji. Moje jméno je Lukáš a ukážu vám některé cvičební metody a postupy, jak právě tuto partii rozvíjet. Nejvýraznějším svalem hrudníku je velký sval prsní, který se dělí na 3 části, a to část horní, střední a spodní. A v dnešním videu vám ukážu, jak právě tyto části rozvíjet. Pojďme k samotnému tréninku. V úvodní části tréninku je vhodné začít cviky na horní část prsního svalu, protože tato část svalu se vyčerpává nejrychleji. Sem řadíme cviky na nakloněné lavici hlavou nahoru. Vhodný úhel je od 30 do 60 stupňů. Větší úhel by zapojoval více ramena. Dále zařazujeme cviky pro rozvoj střední části prsního svalu. Tyto cviky provádíme ve vodorovné poloze, jako například tento cvik tlaky s jednoručkami na lavici. Nakonec přecházíme ke cvikům prováděným hlavou dolů, kde zapojíme spodní část prsního svalu, který se vyčerpává nejpomaleji. V závěru chci říct, že postup vyčerpání jednotlivých částí prsního svalu je stejný jako u cvičení s kladkami, s vlastní vahou nebo na strojích. Existuje celá řada cvičení, jako například metoda před vyčerpání, o které si ale řekneme v jiném videu. Doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak nás určitě sledujte na Facebooku, na webových stránkách či na YouTube. Díky a čau.